pro vás připravili krátkou scénku, vlastně živý obraz. Vraťme se do té doby historické. Scénku napsala paní magistra Marie Vránová ze ZŠ Kyrily. Herci, máte slovo. Píše se rok 1713. Dotyční mají velké trápení, jsou smutní a nešťastní. Co je důvodem této situace? Včera večer mi zemřeli rodiče. Já jsem ztratil bratra. Mě černá smrt vzala obě děti. V našem městečku máme mor. Nesmíme odsud vůbec vycházet. Do Vroutku také nikdo nesmí přijít. Nákaza se nesmí rozšířit do okolních obcí. Tak zní nařízení a to se nesmí porušit. Vypadá to, že ti, kteří přežijí epidemii, zemřou hladem. Co budeme dělat? Máme čekat na zázrak. Zdravím tě, sousede. Slyšel jsi, jaká tragédie postihla lidi ve Vroutku? Ano, vím o tom, protože tam mám příbuzné. Dost se o ně bojím. Slyšela jsem, že je přísný zákaz vstupu do města. Dokonce ani Vroutečtí nesmí z města nikam odejít. Co budou dělat? Až jim dojdou zásoby jídla? Měli bychom jim nějak pomoci, co říkáte? Do Vroutku nesmíme, ale napadlo mě jedno řešení. Povídej, chceme to vědět. Skvěr, do Vroutku vede cesta. Asi v polovině vzdálenosti se nachází několik velkých kamenů. Znáte to tam? Ano, známe. Už vím, co chceš říct, sousede. Kdybychom na toto místo donesli zásoby jídla, lidé z Vroutku si ho tam mohou vyzvednout. Aniž by vstoupili do Kryr. A aniž bychom my vstoupili do Vroutku. Tudíž neporušíme přísný zákaz, ale... Můžeme jim hodně pomoci. Napadá mě otázka, jakým dáme vědět o tom, co chystáme. To vám povím potom, ale teď rychle běžte říci ostatním, co mají dělat, pokud chtějí také pomoci. Doma máme poslední hrst mouky a pár fazolí. Dojedli jsme chleba a co bude zítra, nevíme. Podívejte, něco se odkryl letí. Nějaký černý pták a tak podivně krouží na obloze. Letí sem přímo k nám. Je to havran, černý havran, havran skvěr. Vidíte, jak krouží na místě, kde u cesty leží ty velké kameny? Vypadá to, že nám dává jakési znamení. Pojďte, pojdeme se tam podívat. To přece nesmíme, je tu zákaz vycházet a setkávat se. S nikým se nesetkáme, do jiné vesnice nestoupíme, žádný zákaz neporušíme, jdeme. Podívejte se, co to tady leží. Chleba, mouka, brambory. Vejce, slanina a mléko. A také dopis. Kreští nám píšou, že nám budou pravidelně nosit jídlo a že nám přijde alespoň trochu pomoci. A my jim za to děkujeme. Píše se rok 1714. Uplynulo toho roku, mor ustal a většina obyvatel Vroutku epidemii přežila i díky našich krizkých sousedů. Postavíme uprostřed našeho města morový sloup pro zažehnání podobných morových ran. Tyto kameny, u kterých jsme nacházeli jídlo, nazveme morové kameny. Děkujeme všem z Kryr, kteří nám pomohli přežít.